Ahoj všichni, já vás tam dnešní videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat gymnastiku na airtracku, ale ne jen tak, budu mít i kolo štěstí tady a cokoliv mi řekne, že mám udělat, tak to udělám. Dneska budu zdravit Sáru, ona má můj přívěšek na klíče. Ahoj Sáro a jestli chcete taky pozdravit, tak se pojďte mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team a link máte dole v popisku. My můžeme začít. Jdeme na první cvik. Arab. Arab mi jde, jako můžu to udělat kdekoliv a nepotřebuju ani jako být nějak rozcvičena. Ale tady na tom airtracku, tady je couch a tady je tady to. Nemám vůbec žádný místo. A je to trošku těžší. Ale jdeme na Araba. Možná se mi tak hezky nepovede, ale vyzkouším to. Těžší, protože my máme mramor a já jsem se strašně bála a máme se spadla na ten mramor. Takže asi znovu Araba tady nebudu dělat. Spíš na zahradě a na gymnastice. Tady to fakt dělat nebudu, ale povedlo se mi to. Jdu na druhý. Hvězdka s jednou rukou, to je strašně jednoduchý, zvládnu to. Hlavně potom Arabovi, prostě jsem to dělala bez rukou, tak on tam může dát ty ruce, takže je to úplně to nejjednodušší. Trošku ten balans, chvíli jsem surfovala. Protože normálně, jenom jo, ok, tak mám to, je to lepší teď. Já nevím, akorát jsem to taková, já jsem to udělal perfektně, jen tak no, jen tak to udělal, a dělal jsem to lépe. Jdeme na další. Nevím, co bych se chtěla udělat, asi dvakrát flick. Pro vás. Já to je jednoduchý. Ok, jdeme na další. Ani nevím, co bys chtěla udělat. Asi ty dva fleky za sebou. Tenhle cvik nemám moc ráda, protože mám z toho trošku trauma. Všichni budou jako, ona udělá Araba a má trauma z rondátu. Na trampolíně to dělá ve vzduchu. Já jsem to normálně udělala včera na gymnastice. Ta učitelka furt, že musí nohy být úplně takhle. A jako já jsem byla, chápete, aby vůbec nebyly pokrčení. A já jsem to udělala, aby vůbec nebyly pokrčený. A potom, protože vůbec nebyly pokrčený, jak jsem byla takhle, tak jsem spadla úplně takhle. A teď se trošku bojím. A nejsem na gymnastice a učitelky nebudou mě říkat, to musí být úplně takhle ta noha, Sofie. Ok, tak doufám, že to udělám dobře. Vidíte, teďkon by učitelka byla jako Sofie, ty jsi na jednu vteřinu pokrčila ty nohy. Já to teďkon to udělám bez toho, aby se mi vůbec pokrčila. Se budu snažit. No vidíte, takhle jsem včera spadla. Já nemůžu dělat rondáty. Perfektní. Ok, jako...
myslím si, že jsem to udělala dobře, jinak. Jdeme na další cvik. Mně to je úplně jedno vlastně, jako teďko. Ale ty dva vzorky by se mi líbily. Chození po rukou. To mám strašně ráda a jsem v tom dobrá. Jako můžu udělat ty 50 kroků, 60 kroků a jako vůbec se jako nezlomím, že jsem úplně takhle normálně. Ale na tom airtracku to nejde prostě a myslím si, že to udělám docela špatně. A jako takový je tvrdý tohle airtrack. Myslím si, že by se mohla ujít celý airtrack, ale nemyslím si, že to udělám dobře. Spíš jako lépe se mi chodí na bramoru s rukama, než tady. No moc na tom airtracku mi to nejde. Asi chodím nahoru, udělám to na bramoru. Na mramoru. Není to dobrý nápad, neději to doma lidi. Já mám gymnastiku asi 8 let. Ještě vím trošku, co dělám. Víc to nejde. Ale bylo to jednoduché. Lidi, hlavně jestli děláte gymnastiku, právě jestli jste začali, nechoďte po rukou na mramoru. Okay. Jdeme na další. A bylo to o hodně jednodušší na tom mramoru, než na airtracku. Ok, něco, co jsem už nedělala, prosím. Přejme dozadu. Ok, jako je to jednoduchý. Není to zrovna můj nejoblíbenější cvik, ale jestli se naučíte přejme dozadu, tak potom můžete dělat úplně wow věci. Protože na flika potřebuješ přejme dozadu a na soltu dozadu potřebuješ flika. Takže jestli se naučíte přejme dozadu, tak můžete udělat úplně všecko potom. A taky třeba, já vám ukážu různý přejmety dozadu. To je klasicky. S provazem. Já nevím, jak se tohle jmenuje. A to můžete třeba udělat. Tady ty jsou moje nejoblíbenější. Chci jenom říct jednu věc. Tohle video jsem dělala před 2 rokama, když jsem teprve začínala s YouTubem. A dělala jsem to na zahradě. A já jsem řekla v tom videu, že neumím dělat flika na zemi a že to musím dělat na trampolíně. Takže docela jsem se zlepšila. Trošku vybrána myšlená teďko, ale jako hodně práce lidi. Umím flika i jako hodně za sebou a tak. A můžete se klidně jít podívat na to video, bylo mi asi 9, že jsem to natáčela a hodně jsem se změnila. Stojka na hlavě. Taky je to trošku jak ten přemek dozadu, vlastně jako nevypadá to tak, ale můžeš dělat různých druhů stojek na hlavě a ukážu vám pár. Na tom airtracku není to nejlepší místo na tady to. Lepší na normální matraci nebo takový měkčí zemi. Zemi. Ješ, mám asi tady. Musíte hlavně jako dlouho vydržet, potom můžete dělat různý věci. Tady je ze zavřenýma nohama. Otevřenýma, můžete se otočit takhle a na druhou stranu tady to můžete udělat.
tady takhle. I normálně spadnout. A můžete taky hodit stojku na hlavě a klít nahoru a udělat normální stojku. Pokusím si to udělat. Tady s tím cvíkem není to zrovna nejlepší. A zkusím to. To je ono. A to jsou všechny, co umím. Vlastně umím i nějaký jinočí, ale ty jsou ty nejhezčí. Jdeme na další. Už doufám, že dostanu ten flick konečně. To už jsem udělala. Tak on můj nejoblíbenější cvik je asi Danilova, ale to nezvládnu dělat tady, protože si rozpůjdu hlavu. Dva flicky za sebou. A tak i vám, protože já jsem to zapomněla a teď jsem se naučila před pár dníma znovu. Strašně moc jsem se bála a ukážu vám jeden trik taky a to mě hodně pomohlo. Normálně vždycky jsem začínala takhle, když jsem dělala fleka. Takhle jsem to dělala. Ale kdybyste chtěli udělat dva fleky za sebou, tak nejlepší je začít s rukama tady a jít takhle dozadu. Takhle. Protože jakmile končíte tady v tom, tak můžete udělat takhle. A máte dva fleky za sebou. Teď on to udělám trošku rychlejš, protože to nebylo přesně ono. Ok, to je ono. Ježiš. Trošku jsem měla panika tak, protože mám tenhle culík. Ale to šlo takhle, mám jsem se stoupila na ty vlasy. Ale jsem v pořádku. Trošku jsem zadejchaná teďko. To nevadí, jdeme na další. To už jsem dělala. A to všechno jsem dělala i to vedle toho. Něco, co už jsem nedělala, prosím. Stojku jsem nedělala. Na airtracku mi moc nejde, to nedělám zase tak hezky. Ale zkusím to na airtracku a potom na bromoru. A zase nedělit toto doma. Jedna věc, co jsem se naučila letos, je, že jako já jsem vždycky dělala tu stojku, vypadala to jako banán takové. Já vám to ukážu. Takhle, jakoby. Chápete? A ty musíš vlastně jít jako nahoru, to jsem se naučila letos, když dělám 8 let gymnastiku. To nechápu, ale jdu udělat jako tu lepší stojku. Iš, o tom airtracku to vůbec nejde. Já to zkusím ještě jednou. Nezůstal jsem zase tak dlouho. Zkusím to i na koberci. Ok, to je lepší, jednodušší. A myslím si, že jsem byla taková narovnaná. Doufám. Jdeme na další. But here they check. Okay, jdeme na další. Něco, co jsem nedělala, prosím. Ok, budu dělat flick s jednou nohou, protože tady to jsem dělala, i tady to. To nedělám zase úplně nejlépe. Právě jsem se to naučila. Dělala jsem to, zapomněla jsem to, bála jsem se a zase jsem se to naučila. Já vím, že tohle není tutoriál, ale ještě jeden trik. Když to děláte, tak musíte mít nohy takhle, ne takhle a ne úplně zavřený. A potom jenom jdete udělat jako flick. A povede se to vám. Mě to vyhovuje na tady té straně víc. Jdu na další. Vlastně, teďko jenom mi zbyla hvězda a roštěp. To jdu udělat. Udělala jsem to i na té čáře. Myslím si. Roštěp
Docela mi to bolí, aby jsem řekla pravdu. Když to bolí. Ok, udělala jsem to. To vím, že jsem moc dlouho nevydržela. Nejsem pořádně zahřátá, co já vím, že není dobrá věc, ale nedělám nějaký contortion, takže je to v pořádku. Zase, jestli neumíte nějaký cviky dobře, pořádně se zahřejte. A doufám, že se vám líbilo tady to video, nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a taky mi napište na Instagramu, kdyby náhodou jste chtěli vidět tady tu challenge s trampolínou. Já nevím, mohla bych to udělat i někde jinde a můžu to udělat třeba na veřejnosti. Nevím, co se tebe. A čau, do příštího videa.